Co jsi řekl? Kravý hektar. Ty jsi tak trzy. Odškrtnou zapálit. Cože má, oči jak? Studánky. Akorát jim chcát, vej Téro. Téro, ty máš tak krásný nohy. Křivý a chlupatý jako srnka. Ale Téra má na těch nohách půlku abecedy. Ale pozor. Počkej, kdo chápe tady pod těma bednama? To je galán, vole. Kdo? Fláknu sakra. Takže jí moresy, jo. Tvárečku, ale jste byl to svojí pílohy, když si ho umají do bytku, ne? Hala, to pro tebe přijde, hned je vykraslice, vole, a otáhne tě, vole. A kdo to je? Galán! Kdo to je? Drzavej! Švédia! Tak jak jsem mu sebral ty bramburky? Jo, teď já jdu, ne. Mám řídit, já jsem ještě nepil. Co jsi? Já celou dobu piju broskový čaj, abych řídil za mého dodávku ráno. Ty jo, ty vole, šípkovej. Ale, že neskočíš na tu krabici? Na tu, jak se hýbe. Dobrá neovku. Jo. Moji bundu. Já už já ho zabiju. Vevnit. Vylečí krabice. Já už já, ok, jdeme spát, pojď. Kde můžeš ani chodit na to, že někoho zabít, ty vole? Pojď, zemi, možná jako kráva, pojď se jako. Zítra chvíl. Ale všechny mám kopnout tu velkou, frajere. No, tak dělej, kopni. Rozkopni si hlavu. Má. Já chytám, čakaj, dělej, dělej. Dělej, kopni do toho. Jo, počkej. Volka, pojď se. Čakaj, pojď se. Pojď se chytáš tej. Co mu máme zlomil nohy, ty vole. Počkej, pojď sem blíž chytáš. Dělej, já ji nacu z vole. Tak chytáš ty, ale pojď sem. Hej, já ji nacu z vole, dělej. Vypadnu by bouli. A ti hodím frisbíčko, jo? Počkej, počkej bučku, já to kopnu. No, kope já hodím frisbíčko. Počkej. Uděláme se tref, ty vole, ale, že mi kopneš do prdele, ty vole. Jestli se minu, tak bučku už třem hlavu. To jsem hlavně ani nedovalíš, bo. Pumlíč jako pumlíč. Já taky stál takhle daleko. To vyjde na stejno. Ty vole, auto. Co se stalo, že to nenaletilo? Auto jo, to je Mercedes, to není auto, ty vole. Králíkárna. Já neděláš taková bordel, ven se. Rozcátí triko, vole. Bude ti čumět koza, ven? Bude ti čumět koza, zase chlupatá. Bude ti čumět ta chlupatá koza, jak mají srnky. Srnky kozy nemají. Mě ta noha bolí víc. Pojď. Je bílý a chlupatý, jako ty. Ta levá, mám prdel. Ale já tě mu to červený světivko a zahodím. Aleši, spát. No jasně. Tereza nejde, jo? Já chrápu, ve. Tereza. Nejde. Když mi píšeš, jak dnes, když si volám, tak mi nezvedáš telefon? Jo, v kabelce. Tak si koup ještě jednu. Počkejte na mě! Mám prastvý boty. Jako, kde máte to auto, vy pitomcí? Bílý fávo. Co to je? Ještě zastříky okolo tím blikem. Zastříky okolo blikem? Myslíš ti schnílý blikny? Jo, počkej, ona tam Soňa. Zastan do zádu, dělej. Což to rozsvítí, aby se nalézt? Bylo by dobrý se rozsvítit. Světla? Můžeš vypnout to topení, tu vůni. Kde spíš? Toto je Radio 1? To je to 18. To je Radio 2. 2 minuty 8 vteřin. Kdo po tobě jde nějaký milenec, jo? Kdo tady na tu značku přechod, proč jsem začínal do té zahrady, ty vole. Od té doby, co jí Ivoš sejmul. Máš tam jiný chvál, dáš jedničku. Ne, ukaž. Máte ten Petr vůbec rozum. To se na máma, jo. Který Petr? Jistě. Píši jistě, ať se včera zítra měl křiští na ten padák. Můžeš to zastavit, jde mi šoufl. Tam mám je. Dole má. Nalevá Zemiho, teda Aleše domů. Napiš tý mámě, že máš rozum, ať se přijde podělat zítra pod ten padák do kříší. Jak ho budeš stákat bez padáku. Hele, vemeš peřiny dolů.
A za mě si tam ustane a usne, ty vole, dole. Já taky. Dáš mi líka. To je 6,57. Tady je přechod pro chodce, ty nemůžu ty tak 110, ty vole. Až Aleš se při... Až Aleš je přivezeš před barák, tak hodně troub. Aby viděl, že... Šel mi na ten klaxon a zabiju tě. Jako mě, jo. Tak mě vysaď tě radši tady na mostě. Vysaď ho tady na mostě, on tady jde, on to umí. Já se tady taky vyexpeduju. My tě odezeme k Pavlovi. Já nechci, já se vyexpeduju tady. To je expedice. Hlavně pošli jde auto. Miguel to nás bere. To není auto, to je týrák, ty vole. Ty krávo. Ok, to kamarou. Ale. Přijď pro mě. Ale. Ty vyhnilý blikny. Ty vyhnilý blikny, nevadí to. Aleši, zavřeš prosím tě. Já to neumím. Já ti nechci s tím jezdci třískat. Star. Ale... Napiš tý mámě, že seš, že máš rozum. Hele, další! Zemi! Zatroubí. Nezatroubí, ty vole. Ale já projdu do příští posera. Ve 12 jsem tam. Jo, mami, hele, přišel jsem ve 12. Ze zpěv dým, speed team. Já. Tereza. Tereza. To je 4. To jsem zrovna kdo bude řídit, ty vole. Ale půl jedný jdu spát. Má ten Petr vůbec rozum? Půl jedný jdu spát, dobro. No to jo, je 4 na 4, zdár. Půl jedný, dobro. No, zdár.